poprosím klobouk, kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat, vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Co se to děje? Co by se dělo? Bobíška, vytáhni rance. Půjdeme na výlet. Hurá! Hurá! Chceš si něco stopnout? Taky mě to zrovna napadlo. Nikdo nás nemá rád. Jo, jo. Je to tak. Tak co je, mládeži? Sveze nás. Děkujeme vám, pane. Je vidět, že máte rád zvířata. Přidej, kamaráde, přidej. Tak to vidíte, trucuje. Už to jede. Nasrat. Děkujeme. My už dojdem. Díky, kamarádi. Máte to u mě. Tady je krásně. Viď, Bobe? Zkrátka plním plán a večer zas pro děvče mám. Vesnice spí. No, tady snad bude klid. Co to bzučí? Asi čmelák. Jdu se podívat. No, nazdar. Vysávají mravence. Musíme jinam. Tady snad bude konečně klid. Někdo tu střílí. To se nám snad všechno jenom zdá. Honem pryč, co nejdál a co nejrychlejc. Vypadá to tu hezky, že jo? Jen to prosím tě nezakřikni. Gól! Co jsme komu, Bobe, udělali? Hele, naši známí. Ahoj, pánové, pojďte se taky koukat. Copak se už vážně nenajde kousek tichýho místečka? Já vím co. Půjdeme do pralesa. Jenže tam jsou zas hadi. Tak vylezem na nějakou vysokánskou horu.
Tak jo. Dále postavíme stan? No přece nahoře. Tam se určitě najde nějaká pěkná rovinka. Bobe, je zle. Pojď se prosím tě honem podívat. Tak jsme si moc nepolepšili, že ne? Vrátíme se radši domů, viď, Bobe? To bude asi nejmoudřejší. Hele, objížďka je na druhou stranu. To se krásně v klidu vyspíme. Hurá!